Svobodné rádio Studio Lípa Praha uvádí pořad Blízká se na lepší časy? Věřím, že ano. Vážení přátelé, všimli jste si, že i v dnešní drsné realitě, charakterizované cynickou od A až do Z vylhanou a agresivní propagandou, se stále častěji objevují náznaky toho, že se začíná blýskat na lepší časy? Navzdory některým neblahým zprávám a událostem je zde ale řada indicií, náznaků, že náš svět má budoucnost. Že má před sebou i pěknou budoucnost, pokud se o ni ovšem lidé zaslouží. A právě těmto náznakům, těmto indicím se budeme věnovat v našem pořadu. Přeji vám příjemný poslech. Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Na dnešek do 5:00 mi zbylo zhruba 30 minut, tak jsem si říkala, že by stálo za to oprášit některé dobré zprávy, které jsou signálem k tomu, že minimálně jeden proud současných procesů jde správným směrem, a tedy, že se blýská na lepší časy. Ale aby se nejen zablesklo a hrom udeřil, ale aby skutečně z toho začalo pršet nám všechno dobré, tak o to se budeme muset samozřejmě všichni ještě velice zasloužit. Nicméně, asi jste zaznamenali, že do kin, a to jak v Čechách, tak na Slovensku, byl právě uveden snímek o Václavovi Havlovi. Reakce na tento v uvozovkách umělecký počin jsou různé a veskrze většinou záporné. A ačkoliv jsem film neviděla a nejspíš ani neuvidím, tak ale už i z těch recenzí a různých článků a hodnocení se dá usuzovat, že tento film zřejmě znamená začátek odpisu kultu osobnosti Václava Havla, no a s ním i liberalismu, který do naší krásné země zavlekl. Pojďme se podívat na dva články. Ten první vyšel dokonce na Novinkách v neděli a ten druhý potom napsal skvělý Ladislav Větvička. Začneme tím prvním z Novinek 26. července. Barbora Seidlová o filmu Havel. Nevěru hodnotím jako zradu. Na rozhovory je skoupá, ale kvůli filmu Havel, kde hraje milenku hlavní postavy, udělala výjimku. Co si myslí o manželských trojúhelnících a jak se dívá na pozici milenek? Je to zoufalý způsob hledání lásky, myslí si 39letá herečka. Je to náhoda, že ve dvou filmech na havlovské téma hrajete jeho milenku? Bylo to v Odcházení, nyní v Havlovi? Nic není náhoda, měla bych se nad tím zamyslet, směje se. Ale vážně, je to asi proto, že takových rolí je spousta. Film je odraz společnosti a našeho jednotného a trochu pokřiveného nazírání na svět. Na mnoho hereček role milenky někdy připadne. Mohla jste k ním přistoupit stejně, nebo to byly zcela odlišné postavy? Vždy se jedná o ženy a každá žena touží po lásce, souznění a opravdovosti svého partnera, ovšem každá reaguje na svět jinak. Co se týká postavy z Odcházení, tak Bea byla spíše sen, představa mužů o ženách. Taková můza, zjednodušená žena zbavená všeho, čím se muži nechtějí zabývat. Anna z Havla je naopak žena se vším, co k ní patří. Pozice milenky je obecně ve společnosti odsuzována, v lepším případě litována. Jak ji vidíte vy? Neodsuzuji ani nelituji.
každý svého štěstí strůjcem. Já osobně se ve světě s takovými hodnotami pohybovat nechci, takže nad tím nepřemýšlím. Děje se nám to, čemu věříme, co vysíláme do okolí. Nevěra je nedůvěra v sebe. Potřeba dodat si víc sebevědomí, touha utéct z nefunkčního vztahu. Asi by se každé takové vysvětlení dalo pochopit, ale pro mě je nevěra zrada, především sebe. Je to však jen můj pohled na věc, nikoho nehodnotím. Tady sice ona odpovídá, ta herečka, na otázku o ženách, milenkách, nicméně tyto věty všechny lze vztáhnout i na Václava Havla, protože on a milenky, to bylo samostatné a poměrně široké téma, jak jsme se časem začali dozvídat. Takže tady vlastně ta herečka říká, že pro ní je nevěra zrada a to lze vztáhnout nejen na ty ženy milenky, ale de facto i na Václava Havla. Pokračujeme. Jaký je váš vztah k otevřeným vztahům tak, jak je vidíme ve filmu Havel? Mohou fungovat nebo je to naivní představa? Nejsem v kůži jiných, takže mluvím jen za sebe. Absolutně tomu nevěřím, mně by to rozhodně nevyhovovalo, ale chápu, že mnozí hledají únik ze zaběhnutých kolejí, příčí se jim tabu a pravidla, která společnost nastavuje. Dívají se na nefunkční vztahy plné polopravd a lží, které jsou udržovány pro jakési zdání rodiny a tak hledají nové cesty a taky nové, svobodnější vztahy. Za vší touhle aktivitou je vlastně výchova k sexismu, potlačování lidství, tabu nahoty a přirozených projevů. Je to zoufalý způsob hledání lásky. Lásky k sobě, k druhým, k životu vůbec. Tady se jedná de facto o odsouzení toho volného, hypersexualizovaného životního stylu, který nám byl během těch 30 let vnucován a dnes už můžeme takřka říct, že mnohým vnucen, zejména bohužel mladým lidem, což by člověk od takové herečky ani nečekal, tím se nechci nikoho nikterak dotknout, tu paní vůbec neznám, nicméně bylo by docela zajímavé, jestli jsou to opravdu její názory, dozvědět se, jestli jsou to opravdu její názory, nebo jestli to vzniklo tak trochu na objednávku. Každopádně, ať tak či onak, je zde jasný náznak, nebo ani ne náznak, vždyť je to řečeno fakticky na rovinu toho, že tento životní styl je nemorální a hlavně, že nevede k žádnému výsledku, že nevede ke spokojenosti ani ke štěstí, že je to spíš takové zoufalé potácení se životem a nejspíš i neustálé hledání a věčná nespokojenost, což je potom také živná půda právě ke konzumaci různých návykových látek a podobně. To už jsou jenom moje úvahy a my jdeme dál. Jednu otázku přeskočím, ale tady další zajímavá pasáž z toho článku. Diana z ulice se charakterizuje jako atraktivní, je ambiciózní a neústupná. Připadá vám ta charakteristika záporná? Moc příjemná charakteristika to asi není, že jo? Je v ní obsažen boj sám se sebou. Dianu vidím jako jasnou oběť výchovy, kterou nás manipulují naši vychovatelé od dětství. Jak nás manipulují, ptá se redakce. Že máme plnit představy druhých o sobě samých a podobně. Hezky se na tom vydělává a člověk je chycen v pěkné pasti. Odmala nás učí soupeřit. Začíná to nevinnými hrami typu kdo první sní polívku je král, kdo doběhl jako první a tak dále. Stále je třeba něco si dokazovat, vynikat a hlavně uspět podle pravidel druhých, ne podle vlastního vnitřního hlasu. Diana tomu všemu uvěřila, je v pasti a tak kope kolem sebe. Vlastně mi jí je líto. V
této odpovědi je zase řečeno, že to věčné soupeření, porážení jeden druhého a výchova či vůbec společnost či paradigma typu vítěz bere všechno je de facto zhoubné. V článku jsou ještě nějaké další otázky, ale ty už zajímavé nejsou a tudíž nejsou zajímavé ani odpovědi na ně, ale každopádně myslím si, že toto je taková první malá škvírka, respektive ono je to okno, ono je to skutečně Overtonovo okno k tomu, aby byl posléze celé odepsán liberalismus, no a to prostřednictvím osoby, která sem ten liberalismus přinesla a která byla jeho zářným vzorem. No a teď slíbený Ladislav Větvička, bohužel nemohu číst v nářečí, protože mi to skutečně nejde. Ale i tak, jak doufám, ten článek bude stát za to, protože v tištěné podobě za to opravdu stojí. Havel, čeho se ta naša kulturní scéna tak bojí? Čili čeho se ta naše kulturní scéna tak bojí? Tož jsem zas po dlouhé době zašel do kina. Je třeba vědět, na co budou naše děcka povinně posílat. Ale je třeba přiznat, že tvůrci filmu odvedli slušnou robotu. Film údajně znázorňuje období roku 1968 až 89. Říkám údajně, bo to není úplná pravda. Ale pojďme se nejdřív podívat na to, co se povedlo. V první řadě výběr herců. U historického, znáte, jak to píše pan Větvička, u historického snímku musíte postavám věřit, že to jsou opravdu oni. Ještě nejsme tak daleko, aby Havla hrál Černoch, ale to za pár desítek roků asi přijde. Tvůrcům se povedlo vybrat špičkové představitele hlavních rolí. Jak Geislerka v roli Olgy má super roli, bo enem furt leží a kuří, protože pořád jenom leží a kouří. Tak Viktor Dvořák v roli Vaška a především Martin Hoffman v roli Landáka jsou výborní. Skvělý výběr herců a uvěřitelné výkony vás dokážou vtáhnout do příběhu tak, že věříte, že to je pravda. Nejedná se ale o dokument, takže jemné posuny v čase a prostoru tady jsou, ale dají se odpustit. Dramaturgicky je film zvládnutý výborně. Tož na to, že to byl druhý celovečerní film Slávka Horáka, tak klobouk dolů. V druhé řadě je třeba zmínit muziku. Skvěle vybrané dobové kusy perfektně dotvářejí chuť doby. Jako bych se vrátil do sedmdesátek, fakt dobrá práce. Měl jsem chuť zapít Algenu s teplalou desítkou v pajzlu a zakousnout k tomu smaženku a housku se suchým salámem na vesnickém nádru, na vesnickém nádraží. Tož a za třetí, humor a skvěle vystižená atmosféra. Není to komedie, takže se nebudete řechtat jak urvaní ze řetězu, ale jemný, absurdní humor tu je. Špičková je scéna, kdy Vaškovi vypadne z ruky poslední tabletka fenmetrazínu a dřív, než ji najde, mu ji sežere jezevčík Pavla Kohouta. Kdo nečetl jeho dílo, kde je zakopán pes? To ovšem stejně nepochopí, takže máte co dohánět znalci Havlovy éry. A od zakopaného psa se dostáváme k estébáckému teroru, který je ve filmu skvěle stvárněný. Jak ten psychický, kterému podlehli mnozí, včetně Vaška, tak i ten fyzický, kterému nakonec podlehli ostatní. Landák s Třešňákem třeba a vystěhovali se pryč.
Kdo estébácký teror té doby nezažil a nepodlehnul, neměl by dnes robit machra a ohrnovat frňák nad těma, kteří podepsali. Ti, kteří nepodlehli, si zažili svoje a nechali se zničit terorem v československých kriminálech. Napadají mě jména Cibulka, Hučín nebo Jirous, ale to jsou zase jiné příběhy. No a včil k tomu, co se nepovedlo. Sice je inzerované, že se jedná o období roku 1968 až 89, ale není to pravda. Skvěle rozehraný příběh končí v roce 1983, kdy se Vašek vrací z kriminálu a řeší nový typ soužití mezi jeho milenkou Anou, což neodpovídá, neboť v té době už byl s Jitkou, zde s Jitku, jak píše Láďa Větvička, ženu Olgu a jejím milencem Janem. Takže film řeší nový typ soužití mezi jeho milenkou Anou a ženou Olgou a jejím milencem Janem, přičemž ta Anna neodpovídá skutečnosti, protože v té době už byl s Jitkou. A po této absurdní scéně se ostrým střihem dostáváme do listopadu 89, kdy příběh po pár sekvencách končí. Období 1983 až 89 zmizelo. A to je velká škoda. Čeho se tvůrci báli? Je možné, že už docházel film a tak bylo třeba to zkrátit, díky čemuž se třeba natočí Havel 2. Tuž temu bych rozuměl, to by sem chválil. Hodně nádherných absurdních scén tady totiž chybí. Jedna ze závěrečných scén, kdy Vašek sám v noci 17. listopadu odjížděl z Hrádečku do Prahy, když předtím uspal příslušníky VB, je sice hezká, ale absolutně neodpovídá realitě a úplně upozaďuje Jitku, která byla jeho hlavní ženou v rokách 1983 až 89. Film Havel 1 znázornil, jak Vašek podváděl Olgu s Aničku, ale do filmu by rozhodně patřil aj příběh, kdy Aničku a Olgu podváděl s Jitku. Bylo by absurdní ve filmu Havel 2 znázornit, jak pak Olgu a Jitku podváděl s Dášou a Dášu pak podváděl s Irenou, to už jsou ale zlaté devadesátky. A Irena by patřila až do filmu Havel 3. Ale Geislerka říkala, že Havel nebyl žáden zaletník, že se Enem choval svobodně. Tuž tému rozumím. Rozhodně ale ve filmu Havel 1 z osmdesátek chybí scény, kdy Jitka vezme Vaška poprvé v životě na výlet jinam než do Krkonoš a spolu jedou v půlce osmdesátek dvakrát navštívit kámoše na Moravě a na Slovensku, kde předtím a pak zas až do převratu Vašek nikdy nebyl. Kdyby byl, mohl by vědět, jak lidi v socialistické republice žijí a nemusel by si znepřátelit Slováky, když o Petržalce později už jako prezident prohlásil, že tam lidi žijou jak v králíkárnách. Kdyby mu Jitka stihla ukázat i Slušovice, nemusel by po převratu blábolit, co si k o temných žilkách slušovického agrokombinátu a nestal by se tak iniciátorem likvidace fungujícího zemědělství. A to není všecko. Film mohl mít velké mezinárodní ambice. Nemuselo se zobrazovat všecko, ale třeba jeden z kremelských záběrů Gorbačovových ruských poradců, kteří se ptají bolševických Čechů Štěpána a Mohority v létě 1989, kdy už bude Havel konečně prezidentem, by neuškodil. Proslulosti v Americe by prospělo, kdyby se ukázaly záběry s maďarským židem Sorošem,
který Vaška a další synky z Charty finančně podporoval. V Praze ho osobně navštěvoval a následně cenzuroval i Vaškův projev před americkým senátem. Též by bylo hezké nezapomenout na setkání amerického prezidenta Nixona s Vaškem na pražské ambasádě USA ve druhé půlce osmdesátek a hlavně Nixonovu jednovečerní nečekanou návštěvu Prahy v říjnu 1989. Co pak si asi povídali? Ale myslím si, že to všecko tvůrci chystají pro film Havel 2. A pokud film Havel 1 označíme slovem absurdní drama, mohl by se Havel 2 označit jako absurdní fraška. No a pokud by kdosik ještě natočil třetí pokračování Havel 3, kde by znázornil jeho roli v procesách 90. roku, šlo by asi o absurdní tragiku, která by ale popřela všecko, co hlásal Vašek ve filmu Havel 1. Nevím, jestli to kdosik natočí, bo to nebude žádná sranda dát dokupy nedodržené sliby, podporu agresi v Jugošce, Iráku. V závorce, když se někdy krátce poté Havlův celoživotní přítel, francouzský politolog Jacques Rupnik, zamýšlel nad tím, proč bývalí disidenti z východoevropských zemí přestali inspirovat, shrnul to lakonickou poznámkou. Protože nahradili ideu života v pravdě podporou války ve lži. Tak ještě se vrátíme zase zpátky. Nevím, jestli to kdosik natočí, bo to nebude žádná sranda dát dokupy nedodržené sliby, podporu agresi v Jugošce, Iráku a Líbyi, nejasné restituce popírající jak zákony, tak Vaškova předsevzetí, podporu vystoupení z jednoho agresivního paktu a vstup do druhého, podporu rozkradení zlatého národního pokladu a další věci. Jediné, co vím, je to, že Havel 2 ani Havel 3, kaj by se objevily tyto skutečnosti, rozhodně nedostanou 14-milionovou podporu z Národního kinematografického fondu. Třeba se pletu, ale na film si rozhodně zajděte. Scéna, kdy Kohoutův Jezevčik žere Vaškovi jeho poslední fenmetrák, se stane legendární. Ladislav Větvička, recenzent Mladého Franty Dnes. Tak vážení a milí přátelé, tolik skvělý Ladislav Větvička o novém filmu Havel, který je ve znamení strhávání masky modle a nejen té modle, ale i celému systému, liberalismu a všem těm falešným životním hodnotám, které představoval a které nám vnucoval. To je ta dobrá zpráva. Ta zpráva horší spočívá v tom, že něco musí nastoupit místo toho a bohužel v současné době to, kam směřují bažiny i globalisté a do čeho se nás snaží uvrtat, je de facto fašismus, minimálně jeho měkká, nebo jak to nazvat, forma. No a na nás na všech je, abychom v rámci nového národního obrození, které již před pár měsíci ozvučil či ohlásil pan prezident Miloš Zeman, vytvořili něco zcela jiného, a sice společnost lidskosti a vlastenectví, lidskosti, spravedlnosti, lásky, spolupráce, zkrátka a dobře, společnost typu člověk člověku, bratrem. Pěkné odpoledne.